Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 52. 76. 30. 68. 4. 62. 63. 64. 24. 8. 48. 2. 21. 67. 40. 1. 25. 54. 39. A číslo 43. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 0, 3, 9, 5 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.